Počkej, nehoň ho. Stoj. Stoj. No vidíš. To je nevyčuraný. Pojede Pendolino tamhle. To je Pendolino ten vlak. Pendolino pojede pryč. Tam asi, no, já nevím na jakou stranu. Asi jo. Už zavřel dveře, už pojede. Už asi má jet. Tak jedu. Jedeš pozdě, Pendolino. Jedu, nejede, čeká. No co čeká? Proč nejede? Hele, Pavlade už. To je tady.